Dobrý den, dámy a pánové. Dneska vám tady budu ukazovat, jak se stáhnout resource packy do T-Launcheru. Já už mám jeden resource pack vybraný, tak si otevřeme vyhledávací plochu. A na té ploše napíšeme jméno resource packu. A jak napíšete jméno svého resource packu, tak za jméno napíšete Minecraft, aby vám to vyhledalo ten resource pack a aby vám to nevyhledalo něco jiného. Pokud vám to nepůjde, tak napíšete ještě za Minecraft resource pack. Jak dáme Enter, tak hned, jak uvidíme tady stránku jménem CurseForge, tak klikneme na první odkaz. Tady tak nám to vyjede tady, anebo ještě můžete, kdyby vám to nešlo, tak ještě tady můžete napsat jméno modu, ale mě to našlo. Takže dám download. Takže jak se nám to už stáhlo, tak dáme minimalizovat. A pak dáme Windows R. Do toho napíšeme AppData. Dáme Enter a tady kliknete na stažené soubory. Tady pak budete na myši držet levé tlačítko a přesunete to na tapetu. Tady to máme. Pak vyjedeme. Teď dáme zase Windows R. Dáme zase Enter. Teď dáme na Roaming, Minecraft, Resource Pack a teď tohle zase levým tlačítkem budeme držet a přidáme to tady. Zase na to klikneme dvakrát a teď dáme zavřít. Teď jdeme do Minecraftu, dáme Options, dáme Resource Pack, dáte Windows R, dáte teď Enter, vás to najede zase tady. Tak klikněte zase na Roaming, na Minecraft, na Resource Pack a tady máte svůj Resource Pack. Tak zase levým tlačítkem na myši to přesuneme tady. A nám se tady ukáže něco, tak zase dáme zavřít, dáme tady Yes a teď to tady máme. A můžeme si to ekvipnout tímhle. Teď dáme Yes, dáme Down. Po aktualizaci dáme tlačítko Down. Tak a to by pro dnešního videa bylo všechno. Doufám, že jste pochopili tenhle tutoriál a u dalšího videa zatím ahoj.